Ahoj, vítejte na vánočním online majáku. Za poslední dva měsíce jste si možná zvykli, že naše online setkání mají nějaký formát a protože jsou Vánoce, tak bychom to rádi změnili. Dneska je čtvrtá adventní neděle, což většinou pro nás je neděle, kdy tak nějak oslavujeme a připomínáme si Vánoce a stejně bychom to chtěli udělat i letos. Ten formát bude trošku jiný. Dneska budeme mít nějaké písničky a budeme taky společně přemýšlet o tom, co Vánoce jsou. Takže pojďme na to. Made from the dust into life, he stood unashamed with the fire in his eyes, the image of God walking upon the world. And all of the earth was under his feet, except for the fruit from a forbidden tree. He took a taste, and that's how he breaks the world. Před Vánocemi vždycky prožíváme období adventu, což je období nějakého očekávání toho, co má přijít. A otázka samozřejmě je, co vlastně čekáme. A takto jsme pojali i tu naši sérii kázání, kterou jsme nazvali Než přijde. Že čekáme na Vánoce, na to, kdy Ježíš přijde, ale otázka je vlastně, koho čekáme, nebo s čím by měl Ježíš přijít. Co je to, co má přinést? Spousta lidí má různá očekávání a představy o tom, co by Bůh nebo Ježíš měl přinést na svět. Pro mnoho lidí představa o Bohu je představa o jakémsi automatu na splněná přání, který nám vždycky dá to, co chceme. A pokud bychom měli věřit v Boha, tak chceme věřit jenom v takovéhohle Boha, který dělá věci tak, jak chceme, abychom my byli spokojení. Ale mi to přijde celkem nepoctivé a chtěli bychom se mnohem víc podívat do Bible na ten příběh, který tam je, který mluví o tom, kdo má přijít a s čím má přijít.
Bible je jeden velký příběh o tom, co Bůh dělá s člověkem a s dějinama a se světem. A my chceme v tom příběhu hledat různé náznaky toho, co se má vlastně na Vánoce stát. Bible nejsou jenom takové inspirující příběhy k tomu, že máme žít lépe, ale jsou příběhy o tom, co Bůh dělá v tomhle světě a s tímto světem. A tak to je to, co jsme vlastně ty poslední 4 neděle dělali a dnes to budeme pokračovat. Mluvili jsme o tom, že na začátku celého toho příběhu Bůh stvoří dobrý svět, ale hned na začátku se vyskytne problém, kdy my jako lidé si chceme žít po svém a to způsobuje různé problémy jak nám, tak tomuhle světu. Ale hned na začátku Bůh dává zaslíbení, že tento problém nějakým způsobem vyřeší. A to bylo to první, o čem jsme mluvili. Mluvili jsme také potom o tom, že jak vlastně můžeme vědět o tom a poznat to, kdo je Bůh. Dneska mnoho lidí k tomu přistupuje tak, že to prožívá na základě nějakých pocitů nebo něčeho vevnitř. Je to něco takového osobního. Často, když se bavíme o těchto věcech, tak lidé říkají, já si myslím, že Bůh je takový nebo takový. Ale to nám nestačí. V Biblii ten příběh je jiný. Ten příběh je o tom, že Bůh nám říká, že se nemusíme domnívat, ale on nám chce povědět a pověděl nám, jaký je. Ale problém není jenom v nás osobně, a to bylo to, čím jsme pokračovali. V knize Soudců, která popisuje nějaké období v životě izraelského národa, tak se opakuje taková věta, kde se říká, že v Izraeli nebylo krále a každý si dělal, co chtěl. A to ukazuje na to, že ukazovalo na to, že je potřeba nějakého systému, nějaké vlády, která bude fungovat. A tak přišel první král a první králové a Izraelci čekali někoho, kdo bude vládnout dobře a spravedlivě. Ale ani tohle se nenaplnilo. Protože i nakonec ten nejlepší král, král David, o kterém jsme mluvili, tak nakonec prohrál boj sám se sebou. A to je to, o čem mluvil minule Dan, o tom, že ten problém není jenom kolem nás a ve systémech vlády a v tom, jak jsou věci nastavené, ale ten problém je v nás, v našem srdci. A že potřebujeme, aby se něco změnilo v nás, potřebujeme nové srdce. A dneska nás čeká poslední část. Poslední část, kde budeme mluvit o tom, jak teda vlastně se vyřeší ten problém, nebo jaké je to řešení, které Bůh nabízí. A já myslím, že spousta lidí má představu o tom, jak by se dali řešit problémy v tomhle světě, nebo minimálně kolem nich. Ale to, co je zajímavé, je, že když se o tom, nad tím trošku zamyslíte, tak zjistíte, že to nebo zjistíme, že to řešení není tak jednoduché. Jeden z příkladů obrovského problému a komplexnosti toho problému je ta současná situace, ve které žijeme. Máme tady nějakou pandemii, nějakou viru, která zastavila svět. A na tom je hezky vidět to, jak ty řešení nejsou nikdy jednoduché. Máme tady, na prvním místě je tady nějaká nemoc, která se tady objevila, která by tady vlastně vůbec nějak asi neměla být. Všichni vnímáme nemoc jako něco, co by nemělo být, něco, co tu nepatří. Když přijde nemoc, tak se ptáme, proč já, proč. Vnímáme to jako problém, ozvlášť, když se to týká mě nebo někoho blízkého. A vlastně, když se nad tím zamyslíte, to řešení, tak jak se o tom aspoň mluví, tohohle problému by nemuselo být tak složité. Stačí dodržovat odstup, nosit roušku, vyhýbat se zbytečným kontaktům, dezinfikovat si ruce a až bude možné, tak se nechat očkovat. To zní jako celkem jednoduché řešení, ne? Ale tady začíná další problém. Kdy my jako lidé, jako jednotlivci říkáme, no ale mně se to nelíbí. Proč někdo omezuje moji svobodu? Proč mě někdo do něčeho nutí? Má to vůbec smysl? Bude to vůbec fungovat? Nechce mi někdo ublížit? Kdo na tom chce vydělat peníze? A navíc se k tomu přidávají ještě falešné zprávy a konspirační teorie o tom, že nás Bill Gates chce všechny očipovat a my jako křesťané si přisadíme v tom, že říkáme, že kdo se nechá očkovat, tak přijme znamení šelmy. A pokud nevíte, co to znamená, tak to je možná jenom dobře a buďte rádi. Jsme nedisciplinovaní jako lidé, neochotní myslet na ostatní, jsme sobečtí. Mladí lidé to moc často neřeší, protože, že jo, buďme upřímní, pro ně většinou nějaké následky nejsou tak fatální. Ale neřeší to jenom do té doby, dokud se to nezačne týkat jejich rodičů nebo jejich prarodičů. Úplně jiné problémy s tím mají lidé, kteří jsou živnostníci a kteří nemůžou pracovat versus lidé, kteří jsou zaměstnaní a když zůstanou doma, tak je pořád někdo platí. A to jsou jenom část těch osobních problémů, ale má to ještě další rovinu, tady ten problém.
Aby toho nebylo málo, tak je tady ta rovina politická nebo celostátní, že jo? Máme tady nějak, jsme součást nějakého státu, nějaké vlády, nebo je tu nějaká vláda, která je zodpovědná za řešení problému a celé situace. A ta vláda musí vyřešit základní otázku, která by se dala shrnout peníze nebo život. Omezíme setkávání lidí, omezíme ekonomiku, omezíme finance, ale to je problém, protože lidé bez peněz nedokážou žít. Potřebujeme peníze k tomu, aby jsme žili, že jo? Ale na druhou stranu, když je neomezíme, tak víc lidí bude nemocných, víc lidí bude potřebovat lékaře, víc lidí zemře. Hrozí vážné riziko toho, že se zahltí náš zdravotnický systém, a pokud máte nějaké přátelé, kteří pracují v nemocnicích, tak víte, že to rozhodně není lehké a že to mají skutečně velmi těžké. A tak zkusíte vymyslet systém, který by fungoval a pomáhal, ale nakonec vymyslíte systém, který lidé, kteří ho vymyslí, tak sami porušují. A já si nechci stěžovat na vládu. Já myslím, že to je naprosto nezáviděníhodná situace, ve které tito lidé jsou a musí řešit. A já nevím, co bych dělal na jejich místě. Ale to je situace, ve které žijeme. Je to jenom nějaká ilustrace toho, jak komplexní jsou problémy kolem nás a neexistují na ně jednoduchá řešení, i když si to často myslíme. A navíc tady tento problém je jenom jeden z problémů, který kolem nás je. A otázka zůstává, co na to Bůh? Jaké nabízí řešení tady tohohle problému a podobných problémů? Mnoho lidí, když tohle vidí, když tohle zažívá, tak říká, no to je jasné, žádný Bůh neexistuje, protože kdyby existoval, tak tohle se nikdy nestane. Nebo se Bůh na nás vykašlal, je mu to prostě jedno, nechal nás být. To jsou přesně ty momenty, kdy se ptáme, proč, když se něco takového stane, proč to Bůh dovolil? Proč dovolil tady nějakou nemoc? Proč dovolil to, aby mě opustil manžel? Nebo proč Bůh něco neudělá? Proč mě neuzdraví? Proč mi nepomůže najít práci? Proč nemůžeme mít děti? A jiné otázky. A naše odpověď, kterou my jako křesťané nabízíme, je často velmi nedostačující. Často to, co říkáme, je, že tahle země je stejně odsouzená k zániku. Na životě tady, teď vlastně nezáleží. Důležité je to, co přijde potom. Čeká nás nebe. A tady to nějak musíme přežít, protože to, co nás čeká, to důležité teprve přijde. Problém je, že tahle odpověď vytváří možná mnohem víc otázek, než jich odpovídá. Pokud je to pravda, tak proč jsme teda vlastně tady? Jaký smysl má tento život? A má vůbec nějaký smysl, když to tady všechno půjde do háje jednou? Nebo je to celé nějaký test, který nám Bůh dal? Má smysl se o něco snažit? Má smysl pracovat, vychovávat děti, usilovat o lepší manželství, studovat, pomáhat lidem kolem sebe, když to všechno vlastně není tak důležité? Jaká je ta odpověď, kterou Bůh nabízí? Nikdo není Bůh člověka syn, kdo na zemi žil život svatý, kdo na zemi byl tobě rovný, kdo kdy na zemi byl bezhříšný. Ty jsi člověka syn Bůh, ty jsi žil, umřel, byl vzkříšen, jsi jediný. Ty jsi král, spasitel a pán, mesiáš, Kristus Ježíš pán. Ty jsi král, spasitel a pán, mesiáš, Kristus Ježíš pán. Kdo byl tak vyvýšený, kdo byl tak ponížený, kdo kdy zůstal ve všem tak tichý, koho tolik následoval lid, koho jedni nenáviděli, koho druzí tak milovali,
řekla jsem Bůh, ty jsi žil, umřel, byl vzkříšen. Jsi jediný živý Bůh, ty jsi král. Jsi žil, umřel, byl vzkříšen. Jsi jediný živý Bůh, ty jsi král, spasitel a pán, Mesiáš, Kristus Ježíš pán. Ty jsi král, spasitel a pán, Mesiáš, Ježíš pán. Ty jsi král, spasitel a pán, Mesiáš, Kristus Ježíš pán. Ty jsi král, spasitel a pán, Mesiáš, Kristus Ježíš pán. Ve vyprávění našeho příběhu jsme skončili u krále Davida a pak jeho syna Šalamouna, kteří byli takovým vrcholem toho příběhu Izraele. A mluvili jsme o těch náznacích, které vlastně se nás potom týkají, o očekávání toho spravedlivého krále, toho, který bude vládnout dokonale. Nejenom v Izraeli, ale v celém světě. A právě Šalamoun tomu byl skutečně blízko. Už to vypadalo, že by to snad mohl být on, ten, o kterém se mluví, ale nebyl. A jeho život a jeho vláda potom začíná takovou cestu dolů, která je v té izraelské historii, kdy všechno se začíná kazit. Je to historie spousty špatných králů, ne dobrých králů, ale špatných, kdy občas mezi nimi je nějaká světlá výjimka spravedlivého a dobrého krále, který usiluje o nějakou změnu. A celý ten příběh dojde tak daleko, že po mnoha staletích, kdy jsou Izraelci vyhnáni do vyhnanství, nejprve v Asýrii a potom v Babyloně. A vypadá to, že je konec. Že Bůh zklamal. A do téhle beznadějné situace přichází prorok Izajáš, který říká tady tyto věci. Z Jišajova pařezu vyrazí proutek. Výhonek z jeho kořenu přinese ovoce. Duch Hospodinův na něm spočine. Duch moudrosti a chápání. Duch rozhodnutí a odvahy. Duch poznání a úcty k Hospodinu. Úctou k Hospodinu bude prostoupen. Nebude soudit podle zdání svých očí. Nebude se řídit tím, co uslyší. Spravedlivý soud přinese chudým. Poníženým v zemi právo zajistí. Holí svých úst bude tlouci zemi. Dechem svých rtů zničí ničemi. Na bedrech přepáše se spravedlností. Věrnost ponese jako pás na bocích. Vlk bude bydlet s beránkem, leopard ulehne vedle kůzlete, tele se bude pást spolu s lvíčetem a malé dítě je povede. Kráva a medvědice budou na pastvě, jejich mláďata si lehnou společně, ale lev bude žrát slámu jako dobytče. Nemluvně si bude hrát nad dírou zmije, batole sáhne do hadího doupěte. Už žádná zloba, už žádná záhuba, nikde na celé mé svaté hoře. Země bude plná poznání Hospodina, tak jako vody naplňují moře. V ten den bude kořen Jišajův vztyčen jako korouhev pro lidské zástupy a budou ho vyhledávat národy, neboť jeho odpočinutí bude slavné. Ten text je takový problematický, kdy je to nějaká báseň a v ní jsou nějaké obrazy.
Celé to začíná nějakým jíšajovým pařezem. Nevím, jestli vám rostou jíšajové pařezy na zahradě, pravděpodobně ne. Protože tady nejde o nějaký pařez, ale jde o to, kdo to byl, je to nějaký obraz. Jo, Jíšaj byl otec krále Davida. A mluví se tady o tom, že z toho pařezu, z toho otce vyroste jakýsi nový výhonek, nový syn, nový král, takový, jako byl David. To je to zaslíbení, tím to začíná. Přijde někdo, jako byl král David. A bude mít tyto vlastnosti, Bůh bude s ním, bude mít moudrost, rozhodnost, odvahu, poznání, bude dělat věci správně před Bohem, bude soudit spravedlivě, bude pomáhat chudým a trpícím lidem. Ale nejenom to, ta jeho vláda přinese nějakou hlubší nápravu. Píše se tady o tom, jak najednou ty zvířata žijou spolu, že jo, vlk s beránkem a tak dále. Zvířata, která normálně spolu úplně nefungují. Svět, kde nebude žádná zloba, žádná záhuba. Lidé budou znát Boha. Nebude to jenom pro Izrael, ale pro celý svět. A tohle je to, co Izraelci čekali. Tohle je naděje, kterou Izajáš přináší ve chvíli, kdy to vypadá, že bude úplný konec. A to je z dalších náznaků, z náznaků toho, s čím na Vánoce přichází Ježíš. Tohle je to, co očekáváme. Není to svět, ve kterém bychom chtěli žít. Svět, ve kterém vládne spravedlivý vládce. Spravedlivá vláda, premiér nebo prezident, který nejenom mluví o tom, jak se mají lidé chovat, ale sám jim jde příkladem. Svět, ve kterém je postaráno o chudé a trpící. Svět, ve kterém obyvatelé na zemi žijou v pokoji. Kde není zloba, není záhuba, kde nejsou nemoci a není smrt. Svět, kde lidé znají Boha a žijí podle jeho představy o tom, jak by svět měl vypadat. Není tohle přesně to, co chceme ve chvíli, kdy do našeho života přijde nemoc, kdy jsme majitelé malých obchodů v současné situaci nebo živnostníci, kteří nemůžou pracovat a je to nespravedlivé, když ostatní můžou. Když člověk, se kterým jste žili 30 let, vás opustí pro svoje sobectví. Když si uvědomíte, že jsou věci, kterých byste mohli v životě dosáhnout, ale vaše lenost, nedisciplinovanost nebo nějaká historie vám brání se posunout vpřed a vy nevíte, co s tím máte dělat. Nejsou to přesně ty chvíle, kdy chceme jiný svět. Otázka je, jaká vede k tomuhle cesta. Jak se to může stát? Mně se několikrát v životě stalo, že mě lidé nepoznali. Když někam přijdu a řeknu, že jsem kazatel Církve bratrské, tak lidé strašně často tak jako poušklíbnou a říkají, skutečně? Nejste na to nějaký mladý? Neměl byste vypadat jinak? Jednou dokonce mě malem nenechali kázat někde, protože mi nevěřili, že to jsem já, když jsme se potkali osobně. Lidé čekají něco, mají nějakou představu, čekají něco jiného, asi něco vážnějšího, někoho staršího, někoho moudřejšího, lépe oblečeného pravděpodobně, nebo nevím co, prostě všechno, ale mají nějakou představu, když se řekne kazatel nebo farář, a já ji asi nesplňuji velmi často. A otázka je, jakou představu v nás vyvolávají ty příběhy, o kterých jsme mluvili. Mluvili jsme úplně na začátku o někom, kdo je vítěz nad hadem. Kdo bude prorok jako Mojžíš, který byl vůdcem národa. Král jako David. Je to hrdina, král, někdo významný, kdo má úspěch. Tihle lidé jsou většinou vidět a jsou známí. A to je ta představa, kterou máme. Ale když se potom posuneme dopředu k těm prvním Vánocům, do doby narození Ježíše a k jeho životu, tak to není úplně to, co se stalo. Možná by se dalo na chvíli v Ježíšově životě mluvit o nějaké slávě, ale to je všechno, kdy to končí tragickou smrtí. A tady se samozřejmě nabízí otázka, ale není to nějaký omyl? Znamená to, že jsme se s Ježíšem netrefili? Zjevně nebyl tím vůdcem, nebyl tím osvobodilem, nebyl tím králem, nebyl tím, koho by lidé poznali. Není naše touha po lepším světě jenom nějakým zbožným přáním, které ale nic nemá společného s realitou. Proto je zajímavé se podívat dál do knihy proroka Izajáše, kdy on přesně tady o tomhle mluví v 53. kapitole. Kdo uvěří naší zprávě, komu se zjevila Hospodinova paže? Vyrostl před ním jako proutek, jako kořínek ze země vyprahlé. Nebyl nápadný ani honosný, abychom na něj hleděli. Nebylo na něm vidět nic, proč bychom po něm toužili? Opovržený a opuštěný lidmi. Muž utrpení a znalý bolestí. Jako ten, před kterým si zakrývají tvář.
opovržený, proč bychom si ho všímali? Bolesti, jenž nesl, však byly naše. Naše utrpení vzal na sebe. My jsme se ale domnívali, že je od Boha trestán, bit a pokořen. On však byl proboden našimi proviněními. Našimi vinami trýzněn byl. Pro naše blaho snášel potrestání. Byli jsme uzdraveni jeho ranami. My všichni jsme jako ovce zabloudili. Každý se na svou cestu obrátil. Hospodin ale uvalil na něj provinění nás všech. A tady je přímá návaznost. Zase se tady mluví o nějakém proutku. Je to stejná postava, o které jsme četli před chvílí. Ale je tady popsaný úplně jinak, než tak, jak je popsaný a byl popsaný dřív. Je to někdo nenápadný, někdo nezajímavý. Někdo, kdo nestojí za povšimnutí. Nebo dokonce dál je to někdo, kdo je opovržený a opuštěný lidmi. A ještě dál někdo, kdo umírá. A je zajímavé vidět, že Izajáš má tady tyhle ty dva obrazy před sebou. Na jedné straně vítězného krále, který vládne, ale pak nenápadného služebníka, který trpí. Na první pohled dva naprosto neslučitelné obrazy. Nechcel si nebo len pre seba, tak svojho syna poslal si k nám, aby na zemi bol kúsok neba. To mene, ktoré takú moc má, každú škvrnu povinne zmil. Navždy nás spojil so srdcom tvojím. Zlomil most hriechu, most postavil. A teraz môžeme už k tebe prísť. Cez kríž, ktorý mostom je, navždy si spojil nebo a zem. Cez kríž, ktorý mostom je, žiadna priepasť neexistuje. Cez kríž, ktorý nesol on, máme prístup pre tvoj trón. Cez kríž, ktorý nesol on, smrť prehrála s láskou boj. Cez kríž, ktorý mostom
cez kríž, ktorý nesol, máme prístup pre tvoj trón. Cez kríž, ktorý nesol, smrť prehrála s láskou boj. Cez kríž, ktorý mostom je, navždy si spojil nebo a zem. Cez kríž, ktorý mostom je, žiadna priepas neexistuje. Cez kríž, ktorý nesol, smrť prehrála s láskou boj. Proč tenhle rozpor? Proč jsou tam dvě naprosto protichudné představy? Proč najednou ten trpící služebník? Ano, svět potřebuje spravedlivého vládce, ale to nestačí. My potřebujeme změnit srdce. A i ta nejlepší vláda nemůže zajistit to, aby nám změnila srdce. I ta nejlepší vláda nakonec může a většinou zkrachuje na tom, že jednotlivci ji začnou zneužívat. Naše vláda může vymyslet sebelepší a nejlepší a neprůstřelný systém opatření proti koronaviru. Ale když lidé budou sobečtí a nebudou myslet na ostatní, tak to bude celkem na nic. Potkávám se s lidmi, kteří se rozvádí a často tady v té bolesti, kterou prožívají, tak se ptají, jaký má manželství vůbec smysl. Má to vůbec nějaký smysl? Já věřím, že manželství je něco, co vymyslel Bůh a je to skvělá věc a má to smysl. Ale když jeden z těch dvou lidí tam nechce být a chce být sobecký, tak to nikdy nebude fungovat. Nám nestačí jenom dokonalé instituce. My potřebujeme vnitřní proměnu, o které mluvil Dan minule. A tohle král nikdy nedokáže. Na to potřebujeme někoho, kdo přijde za náma, kdo zažije náš život a bude nás inspirovat k tomu, abychom žili jinak. A proto je tu ten služebník, který umírá a bere na sebe vzpouru, kterou jsme si sami způsobili. Přijde někdo, kdo nám ukáže, že žijeme špatně, ale místo toho, aby nás odsoudil, tak místo toho zemře za nás. A posílá nás, aby jsme žili stejně jako on pro ostatní lidi. Proto nestačí jenom úspěšný a spravedlivý vládce, ale potřebujeme někoho, kdo nás zná a kdo trpí s námi. A pak samozřejmě je tady další otázka. Kdo tohle může dokázat? Kdo tohle může zvládnout? Když se podíváme zpětně na ten příběh, o kterém jsme mluvili, tak na začátku Bůh stvoří člověka, aby ho zastupoval na zemi a aby jí vládl. Jako jeho zástupce. Ale člověk to pokazí hned na začátku. Nedokáže to. A potom si Bůh vybere rodinu a z té národ Izrael, aby dělali to stejné, ale ani oni to nedokážou. Kdo je schopný to tedy dokázat? Někteří tomu byli blízko, někteří z těch králů, o kterých jsme mluvili, tak se tam trošku probleskávala taková naděje, že by to mohlo být. A navíc, když jsme četli dneska ty texty, tak v těch textech jsou náznaky něčeho mnohem hlubšího, určité změny, která je mnohem hlubší. Možná by se našel dobrý král. Možná se najde někdo, kdo inspiruje lidi ke změně. Ale kdo dokáže vyřešit problémy světa, ve kterém je něco špatně? Kdo dokáže vyřešit problémy, jako jsou nemoc, utrpení a smrt? Mluví se tady o tom, že přijde někdo, kdo přinese nápravu celému světu, kdy vlk a beránek budou žít spolu, což je obraz nějakého dokonalého míru a života na zemi. Naše rozhodnutí žít bez Boha, rozhodovat si podle svého, nejenom vytváří svět, který nefunguje, který je rozbitý, ale taky vytváří náš dluh vůči Bohu. A kdo nás může tohodle dluhu zbavit? Historie ukázala, že nikdo takový není. A tak se stane něco nevídaného. A to je to, že Bůh sám se rozhodne, že přijde na svět, aby tohle to udělal za nás, aby tenhle ten problém vyřešil za nás. A tak se dostáváme k Vánocům. Máme tady Ježíše, který se narodil jako malé dítě v bezvýznamné rodině, někde na konci světa. Vedl lidi skrze to, že jim sloužil a volá je k tomu, aby dělali to stejné. A nakonec se nechá zabít těmi, pro které přišel. Na Vánoce je vidět jedna fantastická věc a to, jak moc vážně to s náma Bůh myslí. Myslí to tak vážně, že se stane jedním z nás. A zároveň v tom Ježíšově příběhu
my jako lidé ukazujeme, jak moc vážně to myslíme v tom našem životě bez něj. My říkáme, my tě Bože skutečně nechceme a proto zabijeme jeho syna. Ale on zase na druhou stranu nám ukazuje, jak moc vážně to s náma myslí, protože se od nás nechá zabít, od lidí, které přišel zachránit, aby zaplatil dluh, který jsme vytvořili. V těžké době, kdy se ptáme na to, co na to Bůh, jeho odpověď je jednoduchá. Jsem v tom s váma, zažil jsem to stejně jako vy. Stal jsem se jedním z vás, já to s váma myslím vážně. A ta naděje je, že Ježíš nezůstal mrtvý, že Ježíš byl vzkříšený a tím začíná příběh nových lidí, kteří ho následují a kteří chtějí žít, jako žil on. Být jeho představiteli na téhle zemi, starat se o tu zemi a spravovat ji spravedlivě. S tím, že věříme, že tak jako on byl vzkříšený, i my s ním budeme žít věčně. A když se podíváme na posledních 2000 let, tak jeho království se rozšířilo neuvěřitelným způsobem. Dnes skoro třetina lidí na celém světě se považuje za Ježíšovy následovníky. A mnozí z těchto lidí, někdy dobře, někdy špatně, někdy hůře, někdy lépe, usilují o to, aby žili podle představy, kterou Bůh má s tímto světem. A čekají na to, až jednou se vrátí a tuhletu představu uskuteční na 100%. A to je naše naděje. Protože tomu věříme, žijeme i dnes jako tihleti lidé, tak jako žil Ježíš. A to je zároveň určité pozvání na další sérii kázání, kterou bychom chtěli začít po novém roce, kde chceme naprosto konkrétním způsobem mluvit o tom, jak takovýhle život vypadá. Král lásky je mým pastýřem, mě dobrou cestou vodí. Vždyť on sám se mnou chodí. Tam k živým vodám proudícím mou lačnou duši brává a na pastvách tak vonící pokrm z nebe dá.
přeze všechnu délku dnů. Chci stále zpívat tobě, svému pastýři dobrému, na věky ve tvém domě, na věky ve tvém domě. Jsou Vánoce a to je pro nás každý rok na majaku období, kdy bychom chtěli pomáhat lidem, kteří jsou na tom hůř než my. Každý rok děláme sbírku právě na pomoc lidem, kteří jsou někde jinde na světě a kteří trpí. Nebo jsou nějakým způsobem znevýhodnění. Proč to děláme? Četli jsme o tom, že jednou přijde doba, kdy nebude chudoba, nebude utrpení. A protože to víme, tak chceme být lidmi, kteří pomáhají chudým a trpícím. Přesně tak, jak nás k tomu vyzýval Ježíš. A my dlouhodobě podporujeme dva projekty. Podporujeme církev v Turecku ve městě Antalya a dětský domov v Nepálu. Nejsou to jenom peníze, kterými tyhle ty lidi, kteří tam žijí, podporujeme. Někteří z nás tam jezdí pomáhat, občas se podaří, že někdo z nich přijede k nám, máme nějaké vztahy. Takže to nejsou jenom peníze, kterým aby jsme pomáhali. A rozhodně to nejsou peníze, které posíláme na nějaký anonymní projekt. Ale peníze jsou velkou součástí naší pomoci. A tak bych vás chtěl vyzvat, stejně tak jako každý rok, abyste se zapojili do této vánoční sbírky. Pojďme zase ukázat to, že ty věci, které čteme v Biblii o štědrosti a pomoci chudým, nejsou jenom nějaká myšlenka, ale že to je realita, kterou jsme ochotní žít. Tak vám přeju hezké Vánoce a těším se někdy na viděnou osobně.